Bezdrátová herní sluchátka se všesměrovým odnímatelným mikrofonem, vestavěnou baterií o kapacitě 1500 mAh a dobíjením přes USB-C. To jsou CZC Gaming Fenrir. Ještě ale než si je pořádně proklepneme, pojďme se podívat, co všechno na vás čeká v tomhle balení. Tak samozřejmě nemůžou chybět samotná sluchátka. Dále pak propojovací kabel s 4,5 3,5 mm jackem a ovladačem hlasitosti. Odnímatelný mikrofon. USB dongle do počítače. A jako poslední nabíjecím kabelem USB-A na USB-C. Hlavními přednostmi těchto sluchátek jsou univerzální využití, pohodlné nošení a skvělý zvuk. Připojit CZC Gaming Fenrir ke svým zařízením můžete drátově i bezdrátově. 2-metrovým kabelem propojíte sluchátka například s next-gen konzolemi PS5 či Xbox Series X. V případě bezdrátového přenosu si pak můžete vybrat mezi Bluetooth 5.1, to pokud byste chtěli pařit na mobilu, tabletu nebo na přenosné konzoli. No a v případě PC hraní skrze klasický USB dongle přes frekvenci 2,4 GHz. O komfort i při delším používání se spolehlivě starají prodyšné náušníky, robustní hlavový most a především hodně příjemná váha 305 gramů. Usazení sluchátek si navíc můžete plně přizpůsobit velikosti vaší hlavy. Při multiplayerových seancích se vám určitě bude hodit odnímatelný a polohovatelný mikrofon s frekvenčním rozsahem od 100 Hz po 10 kHz. Takhle zní zvuk snímaný právě tímto mikrofonem. Stěžovat si rozhodně nebudete. Ovládat jak hlasitost sluchátek, tak samotný mikrofon můžete pohodlně přes ovladač, který je součástí propojovacího kabelu. Vestavěná baterie zaručuje až 50 hodin provozu, přičemž na 100% ji dobijete za nějaké 3 hodinky.